Martine, my to neprotrhneme. Dneska ani ta voda nám nepřinesla štěstí. Bohužel už jsme si chtěli šáhnout aspoň na nějaký ten bod. Bohužel to zase nevyšlo. Zase jsme udělali jednu jedinou chybu při obsazování a soupeř ji potrestal. Bohužel. Jak jste to viděl dneska? Bylo to extrémně náročné vzhledem k tomu počasí, kdy celý zápas vydatně pršelo a v podstatě celý den a možná by se za normální okolnosti ani nehrálo, ale bylo to těžký. Souhlasíš? Tak terén byl na hranici regulárnosti, ale prostě byl pro oba dva manšafty stejný, ale myslím si, že jsme se s ním vypasovali, prostě popasovali jsme se jako velice dobře. Přistupovali jsme, hráli jsme bojovně, snažili jsme se dostat do těch šancí, pár jich tam bylo, nebylo jich moc a to je to, co jsme si říkali, že prostě počkáme si na tu jednu jedinou šanci, kterou musíme proměnit a pak to prostě ubojujeme. Nic jiného prostě nám nezbývá na tomhle terénu. Zažil dost ostra, ještě si neuběhlo ani tolik minut a už si dvakrát musel střídat. To je další věc, že do našich plánů zasáhly vlastně zranění a to dost rychle. To zejména prostě Martin Čeha, který je pro nás velice důležitou osobou, tak prostě v první minutě se znova ozval jeho sval a museli jsme ho střídat stejně jako Honza. Ten si udělal vlastně kotník a nevypadá to vůbec dobře. Takže bohužel, no, terén si vybral svou daň. Jak jsi viděl ten fotbal na vodě? Už jsem sehrál i pár takovýchhle zápasů. Je to o srdci, o bojovnosti a o tom přístupu k tomu a myslím si, že můžu jenom klukům poděkovat. Bylo to naprosto všechno v pořádku, bohužel my jsme tu chybu nepotrestali, soupeř ano. Čekají nás za poslední zápasy, zkusme pozvat diváky na zejména ten poslední doma s Tachovem, kdy se budeme loučit z divizí. Já si myslím, že jako hlavně, aby vyšlo počasí, aby bylo lepší než dneska. Myslím si, že diváci by měli přijít a poděkovat klukům, protože si myslím, že za posledních půl roku odvedli kvalitní práci, že nebylo tolik vítězství, tomuhle manšaftu to nevadí. Já si myslím, že tady se tvoří něco, z čeho Kopanina může žít pár let do budoucnosti a na tohle bychom se měli soustředit. Jestli dneska nebo zítra vyhrajeme zápas, teď to není důležitý a jde o budoucnost Kopaniny a jestli tenhle tým zůstane, tak si myslím, že to bude zase světlá budoucnost.